přestávkový program pokračuje. Vítáme vzácného hosta pana Vladimíra Stránského. Pěkný večer. Dobrý večer. Vás musíme představit, i když asi není třeba pro vítkovické fanoušky. Šampion Československé ligy z roku 1981 a také dědeček dvou bráchů, kteří se dnes prohánějí po ledě. Jak se vám líbí jejich výkon na dnešní zápas? Mně se to líbí, to je, dneska je to vyrovnaný. Byl jsem tady v úterý a to hrál Třinec jasnou partii s Kometou. A tak jsem se trošku dneska bál, že to bude stejný, ale Vítkovice dneska jdou dobře, takže jsem spokojený. Asi velmi těžká otázka na úvod. Komu fandíte? No, Matěji nebo Šimu? Fandím Vítkovicím a Matějovi. Takže máte srdíčko Vítkovičáka. Za ty roky. Když se vrátíme do té sezóny 1981, máte ještě v paměti titulovou sezónu Vítkovic, protože to bylo ze druhé ligy vlastně až k titulu. Dlouhý proces, který vyvrchol zlatou medaili. No, mám to v paměti. Já jsem přišel do Vítkovic 69. 73 to byla druhá liga. 73 jsme postoupili a potom jsme šli tak jako pravidelně rok od roku nahoru, vejš, a končilo to titulem. A já jsem končil kariéru ve Vítkovici. Vy jste zažil Kotasův legendární stadion, když ho porovnáte ze současností. Tady vidíme obrázky z té doby. No, to se porovnat nedá. Takovýhle krásný zimáky, jak je tady třeba v Třinci, to tenkrát nebylo, ale zase to mělo jiný kouzlo, protože ve Vítkovicích ta atmosféra byla tak bouřlivá. Ty dřevěné tribuny, jak tam lidi zašli dupat, tak soupeři se nezbývali. Vám říkali šéf v kabině. Jak jste z toho vysloužil? Já ani nevím, to vždycky někdo něco začne a pak se to chytí. A tak. Že bych byl nějaký šéf kabiny, to si nemyslím. Já se přiznám, že si živě vás nemůžu pamatovat, ale prý jste měl super střel. No, střela byla asi jedna z těch mojich lepších stránek hokejových. Když se vrátíme k vaší rodině, jeden unikát. Napočítali jsme, že jste sedmá rodina, kde hraje, nebo hrál dědeček nejvyšší soutěž, tatínek a teď i oba dva bráchové. To se hezky poslouchá. Jak se to povedlo? Já nevím. Já to taky slyším poprvé dneska od vás, ale jak se to povedlo, nevím. No tak já jsem začal, kluci, potom mám tři kluky, nebo máme se ženou tři kluky. A tak kluci se samozřejmě chodili se mnou na zimách, tak se k tomu dostali, no. A Darek potom, ten nejstarší, potom dělal trenéra ve Vítkovicích a začal tam vodit Matěje a potom Šimona a už to pokračovalo. Takže žádné násilí, prostě hokej je součástí vaší rodiny. Součást naší rodiny. Když se vrátíme do doby, kdy vyrůstali mladí Šimon a Matěj, byl jste ten hrdý děda, který je vozil na každý trénink, jak jste je ovlivňoval? Ne, já jsem je nevozil na každý trénink. Já jsem s nima možná na tréninku ani nebyl. To je, Darek tam v té době dělal trenéra, takže on si je vodil sám a on si je vlastně vychoval úplně sám. A já jsem chodil se dívat na zápasy. Kde jste byl jen takový dozor? Já jsem tak to pozoroval a jsem tam něco konzultoval, ale velice málo. On si je skočíroval sám. Když začneme Matějem, ten je o něco vyšší. No, o dost. 93 cm. Jak byste ho popsal, třeba i porovnal s vámi? No, tak já jsem byl možná lepší bruslař. Byl jsem asi stejně silnej, on je silnej na puku. Málo kdy spadne, umí si pohlídat kotouč. Je lepší technicky, jak jsem byl já, má střelu dobrou, tak můj hokej a jeho se nedá porovnávat. To byla úplně jiná doba, jiný hokej. Jenom tak, myslím si, že je komplexní hráč Matěj a že to může někdo dotáhnout ještě. A 7 let byl v zámoří? 7 let byl v zámoří, no. Jak hodnotíte tu jeho misi, jak jste sledoval to jeho zápolení? Sice to nedopadlo v NHL, nedopadlo. Ale FHL odehrál tuším 4 sezóny v Texasu. No, 4 sezóny byl v tom Austinu, v Texasu, no. Tak já myslím, že on totiž měl smůlu, že v době, kdy zrovna ho chtěli vytáhnout, tak seděl na střídačce při zápase a přiletěl kluk a přímo do zubu. Takže on byl na nějaké operaci a takže měl hnedka potom nějak jet do Dallasu.
na NHL. Tak to se mu bohužel nepovedlo, a potom to nějak skončilo. Oni ho tam ještě, myslím, chtěli na další rok v tom AHL, ale už chtěl zkusit vlastně něco jiného. Teď Šimon, ten je mladší, ale taky má letos 8 gólů, je menší o těch 10 cm, musíme zmínit, takže trošku jiný hráč. No, Šimon je jinačí hráč, Šimon je takový víc technický, má vynikající bruslení, hlavně změny směru. V tom je si myslím jeden z nejlepších u nás, že umí kličku a do toho udělat krátkou bodnu a změnu. Ale myslím, že taky půjde nahoru ještě. Ano, oba dva mají teď 8 gólů. No. Je tam nějaký rodinný souboj? No, tak Matěj minule dal ty dva, tak ho dohnal, Šimona. Teďka v úterý. Tak jo, já myslím, že to je dobrý, když se kluci trošku tak hecujou a je trochu sranda. A jací byli povahově, když byli mladí kluci, taky se hecovali, nebo se spíše táhli nahoru? A hecovali se vždycky, tak u těch sportovců je to takový normální, že ten hec patří k tomu životu i takhle normálně v rodině. Já jsem četl, že Matěj strašně nesnáší porážky, že Šimon to bere více s nadhledem, potvrdíte to? Asi jo. Ještě když se vrátíme k tomu vašemu titulu rok 1981, také v některém rozhovoru říkal jeden z nich, že medaili máte schovanou doma někde ve skříni, že ji ani nevytahujete a že si chtějí vyhrát další. Já opravdu nevím, kde je. Někde je, ale nevím, kde. Tak ať vidíte také nějakou medaili od vnuků, třeba i v letošní sezóně, a moc díky za návštěvu. Já taky děkuju.